Já vás vítám u dalšího videa. Jsme tu opět u Extreme Landingsu. Sice se divím, no nedivím, to máte jedno. Neměl úplně nejlepší úspěch, nebylo tam moc zhlédnutí, mělo to jenom 2 lajky. Ale to nevadí, protože já jsem se pro tento díl rozhodl, že to zkusíme jakože prostě na ostro, že si prostě, že budu furt v kabině a budu to hrát jako dopravdický plot a uvidíme, jak mi to bude. Tak jo, jdeme na to. Takže já si tady opět kliknu na tohle tlačítko, pak si tady asi uděláme mise. Uděláme si mise. Možná first landing, first take off, engine trouble. Takže to nevím. Já to asi zkusím teďka nejdřív v tom land now. Si to zkusíme. Tak. Super. Vidíme, kam doletíme. Dělej. Načítej. Tak jo. Takže já si přepnu pohled, až zjistím, jak se to robí. Takže pohled si přepnu tabem. Tak. Abych zase nezapomněla, jak se to ovládá. Takže už bych měl jít na přistání. Teďka musím skrohnout ten motor. To se Ačkem takhle robí. Tak, dobrý. Ještě. No. Tak, kolečka vysunu jak? Sakra, rychle. Gčkem. Zvedej to, počkej. Sakra, dobře, tak dělej, jeď. Možná jste si na začátku videa mohli všimnout, že to byl asi nejrychlejší můj úvod. Většinou mám spousta keců, tak abyste viděli, že dokážu být i bez keců. Každopádně, se nám vám to podaří teďka. Abych to jako zvednul teď. No, jo, jsme tam. Dobře, tak tohle se povedlo, yes, takže aspoň. No, tak dobrý, tak je super. Takže první bychom měli, a teďka už abychom se tak jako vrhli na ty mise. Takže tohle jsem si jako chtěl vyzkoušet, abychom se dostali někam dál. Dobrý, tak. Yes, dobře. Takže to bychom měli, když dáme menu, to jsem si jenom tak jako vyzkoušel, a teď dáme Starlands to, abychom se někam dostali. Takže, co bychom si tak dali, budeme muset dát tenhle ten label, tohle ne, takže dáme na tohle. Uvidíme, co se tam bude dělat, jsem to vůbec nečet, mě je to jedno. Tak dělej, nemám ráno čítání. Takže asi naším úkolem bude teďka nějakým způsobem přistát. To asi už je zřejmé. Když vůbec nevím. Asi možná, že já už to stáhnu takhle ten výkon. Tohle se taky přibrzdím. Jo, můžeme kolečka vysunout. Zase, aby jsme jako to nespomalovali. Jo, vlastně to je dobře, takže já už mám klesat. Už se to tamhle na mě zlobí dole v rohu. Takže jak vidíte, tak tohle to prostě bude real deal. Jo, takže abyste tak jako viděli. Možná to na konci zakončíme nějakým superovým obratem. Jsme to udělali v minulém díle. I když tohle to fakt si udělal jako real deal. Jinak pokud si říkáte, jak to, že už prostě není Eurotrack, jak to, že prostě Eurotrack, prostě Eurotrack, no. Já musím trošku přidat. Tak. Dobře. Zase zprouhnu. Eurotrack není zatím z toho důvodu, no vlastně on to, já ho vlastně natočit můžu, tak šipkama se to hraje úplně debilně. Ale každopádně já jsem si přestěhoval kom, to trošku naplním, dobrý, a jsme v zelených, takže to dopadlo dobře, i když nechápu, co jsme měli za úkol, či to tady budu prostě těma klapkama, to je jistější. Kde jsem to skončil? Jo, že vlastně jsem si přestěhoval kompa, noťas. Někam pryč. Takže teďka se mi sem narve. Ten blbej, jak se tomu říká. No, ten nesmysl. Jo, volant. Ano, volant. Takže ten sem nenarvu, což je trošku škoda. Musím přestat držet to brždění. Musím zjet z ramve.
Volant jsem prostě nenervu, tohle bych tady musel odstranit, tak tady se u sebe tak jako koukám. No tak možná, když toto, já toto možná do příštího, jo, povedlo se super. Já toto možná do příštího víkendu to tu trošku předělám. No, a to je asi tak, jako bych, když bych to tady takhle předělal tady u sebe, tak už to asi toho Eurotracku už dočkáte, ale tak jako možná i s těma šipkama bych to zvládnul. Takže tohle se nám povedlo, a teď už vůbec nevím, co máme dělat, kdyby nám to aspoň řekli. Co mám dělat? What? Počkám. To bylo nějak tím tabem, že jo? Co mám jako dělat? Tady nic, možná nám to, jo, my to asi máme otočit, takže já se zase vrátím zpátky, my to máme asi otočit, takže já se takhle naklopím, tak už nám tam vzadu trošku ty lidi blejou, jak se zdá, no tak to je přetížení, že jo, chudák cestující, ale tak my jsme spolehliví piloti, že jo, ne, počkat zpátky, co to děláš? Takhle nakoupíme, dobrý. Ještě trošku to nakoupíme. Ne, co to robíš? No tak relativně tady nám to tato ta blbost, asi nevidíte moji myšku. To je jedno, ta fialová blbost, tady to kolo, co se tady tak pomalu točí, protože zase my se točíme. Kam letíš? Jo, takže my jsme už nad letištěm. A kdo mi to tady takhle, počkat, neříkal jsem nahoru, že bych měl bez trošku real deal dělat. No, to jsem nedomyslel, lidi. A už jsme v pytli, takže to musíme pauznout a udělat to znova. Tak dobře. Já jsem úplně zapomněl, že jsem chtěl dělat real deal. Teď dělám takovýhle náklopky, ale to je taky real takhle normálně v letadle v pohodě. To úplně v pohodě zažijete tohle, jo, tu tak. To je úplně pohoda. To rozhodně si nemyslete, jako že byste něco takového nezažili. Protože jako ty piloti, jak vidíte, tak teďka vlastně my se snažíme splnit úkol. Takže my teďka plníme úkol. A ten úkol plníme vlastně tím, že já teďka už vlastně, že lehko prostě musíme být co nejdřív na tom letišti. Já stáhnu motor, zapnu brzdit, jo. To tam brzdím. Musím takhle stočit. Přistanu tady zezadu. To brzdí. No, dobře. To nevím, jestli dáme za ty dvě minuty, ale mohli bysme. Nám to nějak epicky točí. Ale už tamhle, už tamhle! Už bysme tam měli vidět to letiště konečně. No. To je professional, I am pilot. No, dobře. Tak. Vá. Musím splet šipky trošku, no, dobře. Tak. Jako to tam naklopit na tu dráhu nějak, tak už můžem kola. Tak to pohodička. No, už jsme v jedné minutě. To musíme pokořit. To dáme. To dáme rychle, dělej. Máme 30 sekund. Dělej. Přistaň. To tak už přistaň. Já to ještě zvednu, ať se nám to tady neto. Zpátky. A teď dolů. Ne, sakra, tak tohle se nepovedlo, asi bychom to ani nestihli, protože by nám zbývalo 10 sekund, dobře, jdeme dál, doufám, že to půjde, tady, tak jdeme dál, to přeskočíme lidi, to nemá smysl, když něco nejde, tak to prostě nejde, to je hlucla, tak, jo, teďka máme tamhle přistát, dáme to pokosíme, jo, tady takhle nad těma, jakože uděláme výhlídkovou. My jsme prostě zdvořilí piloti, teďka uděláme výhlídkovej let, že tady takhle to naklopíme na ty baráky tady. Když jak je vidět, tak nejsou 3D a jsou dělaný z nějakých Google map, což jako vývojaři úplně nechválím, což si myslím, jakože taková, tohle to je zrecenzování hry tohle, co jste slyšeli, to prostě je vývojaři nechválím, ano, tohle, nechválím, protože to se mi fakt nepovedlo. Takže výhlídkový let pokračuje a my už bychom měli brzdit, protože teďka jako ty lidi v tom letadle jako si říkají, jak to můžeme přistát. No my si to taky říkáme,
Jenže my jako jsme trošku takhle přivopití tady, jo, takže jakože my to zvládneme, máme trošku, máme jakoby... Ale tak jako bych to takhle viděl na to, že bychom mohli jako teďka přistát. Možná, jakože nám to super ovšem. A tím bych ukončil tento první díl. Toto mrčení toho si nevšímejte, to jsou jenom... Pilotovi... nudné výlevy z nudy, že musí dělat takovou práci. Ano, vážení přátelé, tak to je. Tak, teďka bych jako mohl stáhnout ty motory, uděláme si takový závěr, epical winner, takže počkejte, epical winner, to je blbý závěr, to jsem to říct za nezmysl. Jo, prostě letí moc rychle, no. Tohle se nepovede. Tohle se nepovede, každopádně se nám na poprvé to povedlo, takže jsme byli fakt borcí. No jakože jo, tak klesní rychlosti. To si děláte srandu. Tak hezky jsem tam najížděl a ono se mi to rozpadne. No to je neuvěřitelný toto. Jaj. Dobře, vážení přátelé. Já doufám, že se vám tento opět podivně divný díl líbil. Pokud se vám líbil, určitě zanechte like. Pokud nás neodebíráte, dejte odběr. Sledujte nás na všech těch sociálních sítích a tak dále. To je asi tak všechno, já se s váma loučím a těším se u dalšího videa. Čau.